Tak, krásný den, já vás vítám u nového videa a dneska je pátek, 25. března a my si chystáme na další takový větší výlet. Tentokrát si zajedeme kousek na jih od Brna a navštívíme takový krásný mandloňový sad. Je to taková sezónní záležitost, takže je to prostě věc, která je jednou za rok a neskutečně se na ní těším. Tak jdeme na to. Tak, opět tradičně tu si nachystáme nějakou svačinku na cestu. Kdo bude chtít, tak si může dát kroasánek, nebo tady takhle mám s sebou tady ty pekanový srdíčka s penny, a nebo kdo bude chtít, tak tady mám horálku a zase nakrájíme nějaké to jablíčko na cestu a samozřejmě i nějakou vodu. Navigaci a tahneme to na dálnicu, takže přes dálnicu já nemůžu jet, pojedeme přes Rajhrad, Bojkovice, Nosislav, Němčice a potom rovnou do Hustopečí. Mělo by to být něco přes 50 km, možná to bude o něco víc, protože ještě budeme vyzvedávat Sárinku. Tak, jedeme. Tak, svačinu máme spalenou, cestu známe, tak vyrážíme za tou Sárinkou do školy, do družiny a potom teda rovnou vyrazíme na ty mandloně. A co mi teda nejde do hlavy, jak se máme pořádně oblíknout, protože ve stínu je 15 stupňů, což je tak na mikinu, ale na sluníčku teda podstatně víc peče a to je fakt tak jako na tričko. Takže absolutně nevím, jak se máme oblíknout. Já jsem se ještě stihla převlít, dala jsem si svoje oblíbené mušelinový tričko, mikinu mám do ruky a holky už jsou takhle nachystané. A můžeme vyrážet se Sárinkou. Tenhle výlet teda bude bez taťky, protože taťka ještě v práci a já vyrážím na ten výlet celkem brzo, kolem té 2 hodiny, takže spíš se chceme tak nějak vyhnout prostě těm kolonám pátečním, tak prostě hod s taťkou pojedeme na nějaký jiný výlet. Tak, Sárinku máme vyzvedlo, akorát jsme teďka na benzínce, kde jsme potřebovali natankovat a koupili jsme si tady kávičku a něco dobrého. Tak, co jsme si to koupili, tak to je pro Sárinku, že? Tady hrošek mám pro Leošku a tady to oříškový je pro Teušku. Tak dobrou chuť. Takové úplatky, že, na cestu. Tak my jsme akorát v Nosislavi tady. A ještě nás čeká nějaký kus cesty, ještě 12 minut. Já už jsem si nastavila GPSku, abych věděla, kde přesně mám odbočit. A koukám, že v Nosislavi je to samý radar. Tak a my jsme už úspěšně zaparkovali a jdeme tam do toho kopečka na takovou krásnou rozhlednu. A je tady spousta lidí. Ale myslím, že furt míň než o víkendu. Sárinka ještě po cestě měla tady takové výtvarné okénko, že malovala si dinosaury s pastelkama, že? Mhm. Kdyby se asi dělalo špatně u toho, kdybych koukala do papíru za jízdy. Tak, lezeme akorát z auta, ale holkám se teda moc nechce, jsou rozsezeli z auta. Tam do toho kopečka. A je zajímavý, že pár kilometrů od nás a přitom všechno už tady kvete. Krása. Objevili skruš. Tak, už máme nějaký kusanec kopce za sebou. Jsme udýchaní, ale holky evidentně asi mají ještě hodně energie. Tak a tady už tak nádherně kvete. Co jste našli? Ukáž. Opatrně na berušku. Je, opatrně. Já jsem jí ukázal. Jo, David, máte. Opatrně, no, na ně. Tak co máš? Je spadla ti beruška? Ukáž, Sáry, máš taky? Nemáte, to nevadí. Taky nechte, jo? Berušky v travičce. To má na sebe berušku. Už ulítla, že? My jsme našli asi nějaké hnízdo berušek. Že? Ne. Všude tady je plno berušek. Samá beruška jedna za druhou, že? Takový malý opozdílec. Tak jsme asi v půlce. Tak, no, stávka. Jenom si takhle pěkně rozhlídneme do dálky. Nádherný výhled. A tam je vidět i Pálava. Se mi to zaostří. Dělali jsme takovou malou zastávku zase. Teuška už je trošku protivná, protože nespinkala. Tak a my chceme dojít až tam na takovou rozhlednu. Nebo aspoň minimálně k těm stromečkům. Tak, Sárinka.
A tam je nádherný výhled a myslím si, že z té rozhledy bude ještě určitě krásnější. No. Tak, už jsme skoro tam, že? Ještě kousíček a už tam budeme. To je nádhera, jsme přišli až k těm stromkům. Fakt úžasný. Krása. Určitě jsou tam i včeličky. Tak co, holky, jak se vám to líbí? A to se nesmí mě dotrhat. Nesmí trhat, ano. Zase a hnedka podívej. Jsme našli pecku od mamy, tak my jsme našli včeličku, že? Na zemi, chudák. Holky tam mají takovou malou zastávku zase. Tamhle vzadu je vidět pálava, ale je to hodně přesvětlený. Já mám malá, hodně, jo. Že? No, ještě jeden. No, tak, to je 50 Kč za osobu. Tak, ještě malý kousek a už budeme u té rozhledny. Zatím si užíváme toho stromořadí nádherného. Tady vidím nějakého obrovského zajímavého brouka. Vůbec nevím, co to je, ještě jsem to nikdy neviděl. Oh, tak co, máte odvahu na tam jít? Ježkojo oči. No. Tak, našli jsme tu nějaké dřevěné motorky. Tak co, jak se vám tu líbí? Dobrý. Je to dobrý, Teuško, co? Jak se ti tu líbí? Dobrý. Jo? Tak, ještě tu asi chviličku pobudeme, ale už stejně asi za chvilinku pojedeme domů. Tak jsme si to užili krásně. Nádhera, fakt nádhera. Tak a my jsme akorát na cestě domů z téhle nádhery. Tak ještě cesta k autu. Ještě uděláme naposledy takovýhle nádherný rozhled. Všude možně, po okolí. A už pojedeme domů. Tam jsou holky vepředu, běžou zase. A je valná hromada. To je normální. Kdo se to tady nosí? Co? V náručí, že? No. Tak a tady jsou holky vepředu. Tak už jsme u auta. A naskočíme do auta. A holky chtěli ještě palačinku, tak uvidíme, jestli budou mít otevřený, anebo pojedeme domů, nebo si dáme něco jiného. Tak co, Teuško, dáš si palačinku? Co? O, je vše unavená. Zaber. Tak, výborně. Tak, už si ho nemnastu. Už čili holky a jedeme. Tak, ještě taková rychlá svačinka a jedeme. Mně se to líbilo. Jo, líbilo se ti to? Jo. Jo, fakt holky? Jo. Taky, Teuško? A jo, mně to se líbilo. Jo, tak to jsou ráda.